Zašel jsem před úřad vlády, protože tady sedí nevím už jak dlouho. 43 dní. Ondra Thor. Počkej. Který požaduje demisi vlády a dělá tady trochu bugr, i když se tu natáčí Česká televize normálně, nějaký tiskovky a policie, tak Ondra do toho šlape celkem jako bez bázně a hany. Hele, děkuju za to. Ondro, pověz, co sleduješ, co je tvůj záměr, prosím tě, ať ti lidi rozumějí, víš? Já tady čekám 43 dní na demisi, od prvního dne tomu dávám týden maximálně dva a tím, že vnímám souvislosti v naší společnosti, které už nejsou udržitelné, protože jak říkal Pierre Lachaise, nesmysl má být zřejmý, tak si myslím, že se to blíží a že to bude každým dnem. Perfektní, no. Hele, mě pozval Pavel Matějka, ano, abych ti přišel trochu pomoct. Já jsem byl v zahraničí, jak jsem se sem nedostal dřív, ale máš tu Ivana Smetanu, ano, z KTV. A hele, každá energie se zhodnotí. Děkuju za to. Všechno, co děláš, přispívá k tomu, že systém padne. Takže, ochu, děkujem ti. Jo. Já děkuju. Hele, tvou odvahu v podstatě nechápu, protože na to, abych sám sem přišel, sednul si před úřad vlády a tady, abych dělal bugr, ochu, na to nemám, tyjo. Záměrně nás tady zabíjeli vakcínama, záměrně dávali lidi na ventilátor, kteří tam umírali, záměrně nám likvidují školství. Ne, děje se destrukce. Naprostá destrukce všeho. Hele, Ondro, pozdravíme diváky, diváci, zdravěj tebe a děkuju ti. Děkuju a diváci, nejste v tom sami. Je to na každém z nás. A jak říká Landa, je to jenom váš hlas. Musíte ho projevit, mluvit, nenadávat, neurážet, jenom říct to, co máte na srdci, to, co si myslíte. Protože my, lid, máme tu moc, ne 108 psychopatů. A děkuju za to.